Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady dračinku srdíčkovou, nádhernou, krásnou kočičku. Přišla do útulku jako ultraplašánek, ledy se pomalinku tají, prolomují. Nicméně plachá kočička je úžasná a opravdu, když přišla do útulku, tak ji zvonila doslova hrana. Bylo to šílený. Zachránila ji jícnová sondička a prošli jsme si takovými velkými záležitostmi. Mě tu ducá jiná kočička, takže to je prostě tady trápení. Jen furt se mi to hejbe ten foťák, tak jsem si ho musela položit. A vy se mějte krásně, přátelé, to bude takový rychlý vstup. Mějte se, pacapucu, nashledanou, ozveme se zase.